Čau, já jsem Krab, přišel jsem vám představit sjezdový tlumič Rababarel a hlavový složený mobil set na nastavení úhlu vaší ložice na kole. Takže výhoda tlumiče Double Barrel vlastně spočívá v tom, že je užitá měkčí pružina na váhu jezdce než u běžných tlumičů. A výhoda vlastně spočívá v tom, že ten tlumič díky té měkčí pružině je citlivější oproti klasickému tlumiči a aby nešel na doráz, tak je tady podstatně větší tlak oleje na ten kompresní ventil. To znamená, že se ten kompresní ventil dá dotáhnout, aby při té měkkosti, co ten tlumič má, nešel na doraz při nějakých větších nárazech, při dropech nebo při velkých seskocích. Jo, další výhoda tlumiče je samozřejmě jeho váha. Tenhle ten tlumič váží nějakých 550 gramů, což jakoby u pružinovýho tlumiče v této dílce je úplně super. Je potřeba si ten tlumič vyzkoušet, protože opravdu ta citlivost je úžasná. Potom tady je hlavní složení angle set, který umožňuje nastavit úhel hlavního složení podle potřeb buď tratě nebo závodníka, co si vlastně ten člověk daný přeje. Nalisováním vrchní misky do rámu se vlastně dá změnit úhel hlavní trubky v plusových anebo v minusových hodnotách o 1,5 stupně. Je to vlastně po půl stupni, takže půl stupeň nebo stupeň a půl se dá změnit prostě celková geometrie kolometru.